Bábečka o Karkulce. Karkulku hraje Nikola Škopová. Vojtěch Švečík. Já jsem Veronika Doležová Strom. Babička a maminka Kristýna Ježiši, vy jste se ním blbě. Ne, já jsem Hajný. Já jsem Hajný a teď co? A jmenuji se. Ne, Matěj a teď co? Švorčí. Sedni si tady. Ale nedělej to. Nedělej tohle. Nebo tě vyhodí. To teda jo. Hraješ nebo žereš? Začínej. Karkulko, tady náš kotíček, až to Bůh tu lům a uzelí a mazání. Teď za nemocnou babičkou nechal skladku. Může se ti něco stát. Hurá, konečně uvidím babičku a neboj, mami, nepůjdu s kratkou. Tralala, tralala. Chudou babičku. To je ale pěkná zkratka a nikdo po ní nechodí. To je nuda, to je nuda. Až ty. Tralala, tralala. Někdo jde, musím se někam skovat, tam ne, tam taky ne. Tam jde zabu. Tralala, tralala. Půjdu kousek s kratkou a nazbírám nějaké pěkné kytičky pro babičku. A tady jsou ty pěkné kytičky. Jak se jmenuješ? Jsem Karkulka. Kam jdeš? Za nemocnou babičkou. Co tu máš v tom košíčku? Mám bábovku, rum, mazání a uzení, ale tobě nic nedám, potvoro. Co si to dovolíš? Já nejsem žádná potvora, já jsem vlk. Pozdravuji ode mě babičku. Budu pozdravovat a příště neděj hodné lidi. Lala. Lala. Tak já si tady poběžím. Nakameruj Máňu. Klid. Já si tady poběžím s kratkou a tu slabou babičku si dám v obědu. Tuk, tuk, kdo je tam? To jsem já, Karkulka. Já otevřená ležím v posteli. Pojď dál. Jsem nemocná. To jsem se ale najedl a teď počkám na tu malou hubatou holku. Tralala, tralala, ťuk, ťuk. Kdo je tam? Tady Karkulka. Pojď dál, je otevřeno, ležím v posteli, jsem nemocná. A babičko, proč máš tak velké uši? Abych tě lépe slyšela, A babičko, proč máš tak velké oči? abych tě lépe viděla, A babičko, proč máš tak velké zuby? abych tě mohla abych tě mohl sežrat. A leží s tebou. Tak, já jsem. Tu. Leží s tebou. Tak nebum, vůbec taky chodím k vám. Pak pojď se mnou. Myslivec, čo? Já jsem. Flintu. Musím. No jo, gumáky zapomněl myslet, na posedu. Tak povídej. Nahlas. Já jsem. No. Já jsem. Já jsem myslím, že jsem Flintu unesla a musím se volovat. Nech toho. Říkej, já jsem malý myslíček. Já jsem malý myslíček, Flintu unesla nám to pospíchal kresu. A pojď se mnou. Tak jsem tady s tebou. Dělej. Prostě chlap, to
chtějí být bab. Už se tam podívat. Vok. Už jsi šla bášku. Prázdnou tešla. Hurá, babičko, myslivečku, ty jsi nás zachránil. Co s ním uděláme? Začnu příkakami, až se před spadne do stůl. Ale to je skvělé. Zašitý kalky. Rychle schovat. Jak moc jsem se najedl, půjdu se napít do stůl. Já už budu. Hurá, hurá. Myslivečku, ty jsi nás zachránil, musíme to oslavit. Au. Jdu spát. Co? Babičko přinesla sem ti kytičky a taky bábovku, mazání, uzený a rum. Tu se dám, babičku nalivy. A na zdraví. A na zdraví. Pojď, nepojď. Pojďte sáku, pojďte sem. Šup. Ale ty nevíš. Ty máš bouchnout tu šampanku. Jo. Tati, kde mám pušku? Na zemi. Nemáš, jsi zbavený pušky, protože jsi uključenec. Dobrý. Dobrý. Hezky.